Takže zdravím všichni, jdeme do dalšího videa, dneska jsem tady s Herňou. Ahoj. A zahrajeme si Rock of Ages 2, což teďka nedávno vyšlo, jestli jsem teda to pochopil správně. Už jsme tady je samozřejmě to hráli a Herňa nám už je to... Cože? Jedna z nejpopulárnějších her na Steamu. Je to jedna z nejpopulárnějších her na Steamu a já nechápu, jak jsem si toho nemohl všimnout, jak jsem teďka ještě byl v té Americe, tak je to úplně nějak proklouzlo. Ale konečně se to k nám dostalo, Herně, doufám, že si na to připravili. Mimochodem, jestli jste neviděli první díl, který jsme natáčeli Herně, tak je to samozřejmě u něho na kanále. Takže tady máme pokračování, jdeme na další mapu, tentokrát jsme zvolili zase úplně jinou a já mám svůj Illuminati symbol. Jestli nevíte, co je Rock of Ages, tak už jsem to hrál i v minulosti, je to v podstatě hra, kde oba dva máme shooter a musíme si zničit svoje hradby a samozřejmě navzájem si musíme dělat nějaký naschvály. Herňo, no tak, krásný mimochodem playboy, jo, co tam máš? Čeká na mě. Jo, no, no pressure okay. Samozřejmě, okej, okay, tak ježišmarja, tohle je strašně krávu. Velká mapa. Budem kotit to ty krávy, jak mě? Jo, mám pocit, že jo. Oh shit, kámo, tohle je gigantická mapa, tak to vůbec nevím, jak tady tohle dáme. Já tady dám asi jako prostě takový nějaký náhodný barikády, uvidíme. Mimochodem, jaký jsi zdal tyka shooter? Já jsem zdal ten černý. Jo. Tady máš ty různý shootery, že jo? Tyka si dělal nokul další. S tou kočičkou. A jo. To jsem zvědal, proboha, co to může, co to vůbec bude. No chyť se tady, ježiš, kámo, to je úplně komplikovaná trať tady tohle. Já jsem fakt rád, zvědavý, jestli se nám povede tady tohle dát. Další most, výborně. Jo, tohle je strašně komplikovaná trať, ale tak strašně moc. Já jo, to furt opakuju. Jako už to, já se v tom ani nemůžu zorientovat a to tady stavím. Ok, tak jo, něco jsem ti tady málo postavil. Uvidím, jo. Uvidím, jestli to bude dobrý. Ale jako nemám moc penízku, rád musím ještě nějaký nafarbit. Ty jsi tady vedle mě, že? Ty jsi tady naproti mě. Je zajímavé, a i do sebe ta mapa, ona se i kříží. Všiml jsi z toho? Že naše dvě mapy se kříží navzájem, no jasný, tady jsi ty. A ta moje mapa je, kouříček, každopádně, už se blížíme. Tak to je drsný, jo. Vado, mě to nedovolí, jo, aha, už nemám prachy. Ty dáš už penízky. On je to vždycky červený, jako kdyby to vypadalo, že to tam nemůžu placenout, ale ono je to, protože nemůžu, nemám prachy prostě. Nepříjemné. OK, každopádně jdeme na to. Doufám, že jsi připravený. Ježišmarja, tak ty jsi pořádný černý oušek. Jak to žeroluješ dřív jak já? Já vůbec nevím. Možná je to tím, že máš jiný shooter, no. Jop. Oh. Kamo, no tak pojď. Oh yes! Počkej, kam vůbec musím teďka jít? Já vůbec nevím teďka. Ale máš tam překvapko. No to je super, jako to překvapko je. Oh, tunel? Ne! Já jsem se do něho nemohl dostat. Počkej, what? To je, ty jsi zase nějaký barely. Myslíš, že můžu do toho tunelu? Ne, nemůžu, OK, tak jo, teďka jsem trošičku trapas. Dobrý. Hej, kam mám jít? What the fuck? A jo, tady! Jo, to je ta debilní otočka, které jsem si minule nevšiml, že Herďo, to je hrozná mapa, jsem zvedal, ty to asi si z toho všiml. Já jsem to zanalizoval, naštěstí. Já ještě spadl, kámo, tak to je tak debilní, ty taky padáš teďka, nebo ne? Jo, úplně, ty jsi taky spadl, OK. I když jsem to pak vyjel nahoru, tak stejně to nenechá. To jsem rád, že nejsem sám aspoň v tomhle. Tak teďka, já nesmím jít moc rychle, já spíš pojedu pomalu, protože když tu mapu obzvlášť neznám a hrajeme teďka poprvé v životě, tak to je možná lepší, aby jsme nejeli úplně. Oh shit, teďka jsem beránek, ne, beránka ne. Beránek, to je moje překvapko, takové malé. Mimochodem, co jsi vůbec dal? Tady jsem vůbec nic nenašel, kámo, jako nic proti tobě, jo. No já jsem to tak nějak jako soustředil. Oh, už to vidím, už vidím exit. Tvoje království! Oh! 170! Yes! To je ono. Takže mám trochu teďka náběh nad tebou. To je dobře, že ten můj shooter se aj produkuje rychle, než ten tvůj. Jsem vůbec neviděl, jo, že ne? No. Okej, okay, tam máš vždycky ty staty totiž napsaný. To tam vždycky někde zaplácá a na tom nemůžu stavět. To je speciální. Já přeším, co tady šutru. Dám? Lidi, co bych tady měl mu dát? Co bych mu tady měl připravit? Mám tady takhle, já mám takhle dvojitou zeď tady, protože to určitě nemůžu celou přeskočit. Tady aspoň pevně doufám. Jo, počkat, what? To může jít takhle vrchem? Jo, tady je dvojitá cesta, tak to je na hovno. Co proti tomu mám udělat? Hej, ty jsi mě všechny zabil, ty beránky. Fakt, že jsem ale dostal žádný penízky za to. Tak já jsem si tady připravil ještě takový malý arzenál. Jsem zvědav, jak proti tomu budeš bojovat. Co, ty jsi začátkem projel, WTF, ty jsi to přeskočil, nebo co? Já nevím vůbec, já ani nevím, že jsi tady nějaký začátek měl jako těžký, ty jsi tam měl něco? Já tam mám dva berany, mám to krap jak nadělanej. Proboha, kámo, to bylo easy. Ok, jak jsi vůbec na tom teďka ty? Já už se pouštím do bitvy. Já už jdu se šutrem. Já mám chvilku jako ještě pauzu, aspoň ti tam hodím blesk. A jo, tady máš ty beránky. Tak kámo, čum, to prostě takhle, že jo? Motherfucker! Ne, sakra! Málem, hej, tady vždycky to podělám. Tak já jedu. Je to vždycky podělám, já se to jednou povedlo tam skočit, ale ten most je extrémně jolo, to si přiznám, že... Ok, tady když se šlapnu ty lidi, tak zůstanu... Ne, já jsem taky podělal ten most.
Oh shit. Kámo, ten beraně zhodil! To je takový nice. Vůl. Ne, je to beran. Ach jo. Já vím, je to beran. Ha, velice vtipné. Kámo, já se úplně teďka soustředím. Ah! Dobrý, ještě jednou, pojďme, to je v pohodě, nic se neděje, v pohodě, proč bych měl vůbec rageovat, oh, můj štr. Je, já jsem tě předjel, to je nice. To je super, že jsi předjel. Kámo, mě fakt nevyhovuje tady tahle hra, teda tahle mapa. Takovej range, kámo, to má takový, já jsem byl tak daleko od toho. Já tak miluju tyhle zvířata. Kámo, tak to je broken. Tak to je tak insane. To je tak strašně broken. Kámo, já jsem ani nebyl vedle toho, mimochodem lidi, když prostě on stompne, tak ono ti to dá do země, ale... Ach, zastavila pitomá věž. Jo, to jsem rád, aspoň něco. Oh shit, těch sudů tady. Oh, pojď. Sakra, já to nikdy tam nepřeskočím. Oh shit, jsi trochu dát ten mnou teďka. 189. Dobrý, jo, oh, 177. No. Počkat, ale ti tím pádem, myslíš, že dělám na 3? Bych tě mohl dát na 3, že? Jo, jako... Jako budu pevně v tom doufat, jo. Přemýšlím teďka, co bych ti mohl tady dát, protože já vůbec nevím, kde bych chtěl. Mám se snažit tě předjet, anebo tě zastavit? No, to je na jak tobě. Mám udělat, jak to já to můžu prodat. Jo. Myslíš, že to lepší prodávat? Za celou cenu. Kámo, tak to jsem zvědav, co uděláš proti tomu. Já jsem tady udělal takovou brutální zeď. Já jsem udělal tady takovou zeď. A když to prodáš, tak to nemáš úplně celou částku, ne? Z ní nevyplatí no, prodávat, nebo jo? Já si myslím, že ne. Jenom to trvá, jakože no. Bčko sell, a jo, už to vidím. Dobrý, už jsem to prodal. Mám ještě 625, to bychom ti mohli někam sem dát. Já jsem ti to ještě víc stížil u toho mostu. Kamo, já jsem ti ten most teďka tak strašně zasral. Jsem fakt zvědav, co jsi na to řekli. Aby jsi věděl, jaký je to pain. Aby jsi věděl, jaká je to bolest, ten most. Že je to fakt bolestivý, je to fakt extrémně štve. Mimochodem ty bomby trefil jsi někdy nebo vůbec ne? Bomby, ne? No, já jsem tam dal strašně moc bomb. To byla taková moje jako větší netrefil investice. Je krabičky. To. Počkej, what? Ona se mě nalepila! Jo, nice! What the f? Jsem vůbec nevěděl, že jde. Oh, kámo, tak teďka jsem to extrémně podělal. To je dobře. Ten beran je tak strašně trigruje. Kvůli tomu jsem mě tam dal, že jo? Ten beran je tak extrémně otravnej. What? Proto ho miluju, no au, oh, fuck, au, oh, au. Oh. Oh, ne, mě zase zaseknul. A už jsi taky zasekl, yes. Já se úplně soustředím teďka, žiž vypadí fuj ta tvoje prdel. Oh. Ty jsi furt do toho mostu, nice. Jo. Ty jsi dál? Ano. Hej, kámo, ta kráva mě úplně zpomalila, jsem nevěděl, že se na mě nalepí. To bych řešil úplně to jinak, wow, teďka jsem mu fakt sejmul. Ty vole, to si děláš srandu, já to prostě nikdy nedodžnu. On má takový úplně divný delay vždycky na tom. Kámo, to vždycky úplně sežeru ty berany. Jo, hej, zase? Jo. Kámo, co? Kámo, mě tady drží úplně dlouho. No, konečně odpíchl aspoň trochu. Já si myslím, že občas je víc safe to prostě narvat. Toxic tuto berana. Jo, pomáhá to? Ne, oh shit, ne, já to neskončím. Ne, dobrý, už jedu plnou rychlostí. Oh yes. Prosím, oh yes. Prosím. Ne. Prosím, kamo, prosím, ne, to je tak strašně děsno. Ne. Počkej, herně, můžeme si promluvit, že jo? Nemůžeme si promluvit. No tak, dělej. Nemůžeme si promluvit. Jo! Nebo? Ne? Nebo jo? Dal jsem tě! Já jsem tě dal! To si děláš prdel! Nebo co? Co se stalo? Proč tam jsem oba dva? What the fuck? Jsi defeat nebo victory? Já teďka vůbec nevím. Já vůbec nevím teďka, kdo vyhrál, ale bylo to celkem zajímavý. Já tam mám defeat. Co tam máš ty teda? Já mám Viktory, ale proč tancuješ, ty bys měl být zapláclý. Jako mám tady Viktory, lidi víte, proč jsem zmatený, já vím, že tady je napsaný Viktory, ale většinou ten týpek, já většinou mám šlapat na jeho jako zapláclý tělo, uvidí to, když tak příští Viktory teďka, jak budeme mít, nebo pro hru. Jsem si tě vychutnával. Ale nechápu vůbec, to bylo takový zabugovaný trochu, to nevadí, každopádně vyhrál jsem, to je všechno, co mě musí zajímat, proč nic, mě nemusí zajímat. Proč jsem si tě vychutnával? To je karma, kámo. Karma. Ten scent je trochu. Takže ten černý shooter funguje na tom principu, že když na něčím projedu, tak ty tam nemůžeš stavět. Všem se z toho nebo ne? To se co? Když tam nechám tu černou rýhu, tak ty na ní nemůžeš stavět. Jo, četl jsem si to no. Já si vezmu sand boulder, ten vypadá dobře. Jumpovat. Spring trapy, kámo, tak to bude dobrý. Ne, trampolíny jo. Aha. Já mám teda novou tu, co to je. OK, každopádně, co teďka bude, co teďka máme jít, what the f, kámo, vidíš to kolo? Co to je?
Já nevím, co tak to je. Tohle je úplně divná mapa. Já ani nevím, kde začínáš, ty jo. Já taky nevím, upřímně vůbec nic. No okay, já ti dám tady pár spring trapů. Já jsem fakt zvědav, co na ty spring trapy řekneš, protože to je úplně extrémně otravný. I když ono ti to jako může někdy pomoct, sakra, abych to měl dávat opatrně, abych se měl dávat fakt jako rozmýšlet, kam to dám. Kolik mám ještě vůbec času? Co tady ty hodinky dělají vůbec, what the fuck? Okej, okay, herdio, jak se ti vůbec daří ve stavění? Já nevím, mě zajímá, co dělá tady tahle nová věc, no. Je docela dobrý, že ty máš jiný věci, jak já. Ty máš teďka úplně něco jiného než já, jo? No. Okej, okay, já tady jsem teďka to nějak tak rozmístil. Hele, asi jsem ready. Unlocknul nějaký děla. Ty, já jsem tady úplně, já celou dobu tady, totiž já nemluvím, protože celou dobu teďka se snažím rozmýšlet, jak to teď celé dáme. To tohle bude, já jsem fakt zvědav, já mám ten sand shooter, jaký máš ty? Já mám akorát ten se smilíkem, no. A jo. Mám ten základní, co dělá nejvíc damage. Ten sand právě dává ještě větší damage, tak já zprávě chci vidět, jestli ti dá třeba dvě rany, ale to se asi nestane. Okej, okay, tak jo, pojď. Vlastně. A ten základní asi nejlepší, že o tom přemýšlím. Ej, jdeme do akce. Ve stejný čas jsme byli připraveni. Oh shit, kámo, tak já jsem fakt tučnej. Oh, máš písečnej, jo. A ty ještě, ty už nejdeš? Proč nehraješ? Mě to chvíli trvá, ti tady hodím bleska ještě. No to je super. Oh, takový rektály. Ach jo, kámo. Oh, jak tě to tam šije. Pojď, ještě blesk. Jo. Kámo, polovinu životu. Ty vada, když máš takovýhle... Je, ty jsi mi tady nic nedal, dobrý. Oh shit, ten písek pomalu. Dobrý, tak jo, dáváme to, já se teďka úplně brutálně soustředím. Hej, já tě vidím v dálce normálně, já vidím v dálce ten tvůj shooter. Ty vole, oh, teďka jsem to málem dal, ježiš, to bylo tak epický, kdyby to vyšlo. No tak jo, já jsem byl úplně skoro tam, hrdě. Hrdě, okay. To se mi vůbec nic ještě nespomalilo, jo. Já bych měl dělat nějaký ty advanced trepky. Já někam mám jít? Aha, ach jo, já mám fakt, to je karma za to, že dělám ty advanced trapky, nebo ty advanced trapky, já se snažím tě nabít přes ty springy, aby tě to nějak jako kreativně vůbec nešlapeš. Ty tyhle springy, jo? Ty na který vůbec nešlapeš, kámo. Tak ještě abych na ní šlapal, že? Ach jo, ej, pop, 120 jenom, tak to je zlý, kámo. Byl si nevyčnutej, no, teď tě to zhodilo, beran zasranej. Tož, ty krám. Takové tvrdé zlovíčka, kde jsi vůbec teďka? To je trochu moc tohle, já ti ho zabiju, fuck it. Zaběžně je. Smrt všem beranům. No tak, oh yes! Au! Oh yes. Přišel na blesky. No jo, padej dolů, šup šup šup. Ty vole, mám tak. Kamo, počkej, co? Jak to chtěl vyjedné, že jsi myslel reálně, že to vyjde. Takhle ne, takhle to nefunguje. No tak, oh, ne, sakra, mám s ní trfil teďka, kámo. Tak pojď. Dobrý, co to dělá ten blesk? On vůbec nedává do míst, kam já chci? Ach jo, kolik z něj ubral? 150. Oh, to bolelo. No trošku bolelo, takže ty jsi zabil moje beránky, milované, jo? No, troch pár jsem ti jich tam killnul. To se mi moc nelíbí. Počkej, kamo. Takže... Jo, tady mám ty... Sakra, tam mám už peníze žádný. OK, tak jo, dáváme ready. Cčko, a jdeme do dalšího boje. Ty už jedeš? No jasný. Tato by to třetím trvalo úplně mega dlouho. Wow, jak se to snaží. Ježíš, kámo, co to tady co stavíš pro boha? Wow, oh shit, jo, aha. A co mám teďka udělat jako? Ty vole, já na tebe nemůžu dát ten blesk, když jsi v tom písku. Kámo, ten blesk je úplně cancer, ale teda ten písek je to fakt extrémně špatný. Kámo, podívej tak, na to. Tak ti tam mohl hodit pár slonů. Hej, nemůžu to vyresetovat nějak nebo něco takového. Asi ne. Já se tam... to je přestřelka, ty vole. Hej, kamo, jak to, že nemůžu ani na tvýho beránka? What the fuck? Oh shit. No to je super, že, ti, že mě ubíráš ty vole tolik, jako. Fuck. Hej, co? Kam jedu? Co to je, do prdela? Tam ty bravenci vedle. Já jdu úplně mimo. Hej, tam jsou tři bravenci. A jo, tady je totiž šipka doleva. Je jasný. To jsem mohl vědět, že? Nicht, kámo, tak tohle jsem úplně extrémně podělal, tady tohle nemám šanci vyhrát, tady tohle fakt nemůžu vyhrát. Jestli tady tohle vyhraju, tak budu fakt borec. To ti třeba rozpadne po cestě, to bylo fajn. No, rozpadne se mi shooter maximálně. Já jsem nevěděl, že ten písek byl až takový problém. Lol, ne. Co pak se stalo, Harry, povídej. Prostě terén mě hodil stranou. A jo, wow, tvoj mi krach teďka, to je creepy. O ne, sakra, malý jsem tam byl. Hej, já tuhle mapu nechápu. Tahle mapa je úplně strašně jako chaotická, že je celá.
Jo. Oh shit. Dobrý, už se dávám, ale už se tam dostávám pomalu. Já musím se koukat na ty šipky. OK, dobrý, zpomaluju tady. Doprava, doleva, dobrý, držím to. Tak. Držet. Můj bože, teďka jsem mám na bora. Kamo, já nevím, jestli lidi, já vím, že vy mě říkáte, pak si skoč to, ale já minule jsem to skočil, mě to prostě nejde to skákání teďka. Já si první musím aklimatizovat. Je to jako what? V téhle hře. OK, kamo, to já vůbec nic nedám. To je tohle, 130! To je tak strašně málo. Kamo, já jsem ti vůbec nic zase neškrabnu, vůbec ani prdel. No já budu rád, když ti škrabnu aspoň něco. Oh shit, OK. Hele, já ty springy asi tady mám oddělám, protože nechci, že ty springy nic nedělají. Okay. Můžeš je prodat, no. Au, můj shooter, hej ty vole, mě se rozpadl jak svině. Líbí se ti beránci moji? Nelíbí. Nelíbí! Yes! Počkat, tak já bych měl používat blesky, že? Jdeme používat blesky? Ne, prosím, Baxi. Pojď. Oh, yes! Au! Oh, yes! Tak pojď ještě, kamo. Hej, nechceš mě šlapnout na ty springy někdy? Nechceš? Jak jsem tě kopnul. Ne! 137. Ok, kamo, já ty springy oddělám pryč. Bída. Kolik jsi dal? 130, jo? Jenom, no. Ty, hej, kamo, já už mám svůj shooter. Oh shit, já už mám to ready, tak to ne. Bych už měl jít. Ne. To neříkej. Já mám tisícovku, ale už je nemůžu stavět totiž. Ok. Dobře, tady to ještě párkrát poplácnu. Dobrý, jdeme. Rychle, cečko, ready. Musím teďka, není čas ztrácet čas. Dobrý, tak co, herdě, co jsi pro mě připravil? Ej! Teďka jsem to pěkně, oh shit, drž si tu rychlost. Oh, yes! Kamo, já jsem úplně ten začátek, ten úplně nejvíc hard. Jsem úplně teďka celý pošéfil. Jo, úplně strašně moc, minule jsem na boss zasekli asi 20 vteřin a teďka nic. Oh, zabil jsem ho? Oh yes, to je úplně krásný pocit, že se ti to povede sejmout. Díky moc, že jsi mě tam dal tu obranu. No ne, tak, kamo, pojď. Já jsem tě zabil? Já jsem tě zabil, co? To je smůla. O, oh, to mě tak mrzí. Podělanej beran. Ty vole, já nemůžu trefit těma bleskama. Tady má nemůžu. Počkej, jak, proč bys mě trefoval bleskama, kámo? Au! Auč! Ah, nice. Nechceš radši jet už? Už jedu. Oh. Kámo, tak tohle úplně závod teďka, o to, kdo to dá dřív. Já nesnáším ty zatáčky tady. Dáváš Arašu ještě zatáčky vždycky, nebo jak to tady dáváš? Já nevím, já tady to nejde vůbec, nějak, to nejde, já nevím, jak rychle to dát. Neznám, absolutně. Mě to dělá strašný problémy vždycky, a potom vždycky jsem to rozhodl. Teď jsem to porašoval, kámo. Ou. Oh. Dobrá, tak já rychle jdu na tebe narazit, protože ještě jednou budu muset minimálně na tebe narazit. 150, ok, to je v pohodě, ještě jednou a už jsem tě skoro dal. Where am I stupid? Kde jsi vůbec teďka? Jo, tady no, ještě já tě budu, kámo, muset tak zastavit. Pojď. Tak pojď, kámo, ou. Oh. Oh, tak to bylo tučné. Tak to bylo tučné, kámo. Blbě, kámo, možná teď trochu, nechci ti nic říkat. Ne, já jsem vždycky kámo. Jak jsi tam zjel? Ach jo. Ty jsi to udělal taky. Já vím, já se ti nebudu, já se ti směju, protože já nevím proč, já bych neměl, ty se to nezasloužíš, já jsem měl úplně to stejný. Au. Blbej slon. Líbí se ti moji sloníci? Nelíbí se mi nic. Okej, okay, tak jo, kámo, kde vůbec ještě seš teďka? Jo, ty jsi tady úplně. Ježišmarja, ty už to nějak tady dáváš, kámo, to se mi vůbec nelíbí. Ale počkat. Ne, ono ti to nehitlo. Já to musím trochu víc předpovídat. Tak pojď. What? Kámo, jak jsi to prorašoval? No, už jsem se říkal. Sakra. Jestli, že mě sundáš teďka na tohle nebo ne? To asi ne, že? O, pojď. Pup. Sundám. Au. Nice. Au, už jsem ready. Už rolu. Jo, o celý round teďka. Vole, jako zbylo ti málo docela. No. Tak doufám, že to teď posereš. Díky. Jsem rád, že mě to tak přeješ strašně. Rychle. Tam ti tady tvoje oblíbený. O můj bože, já to nesnáším. Tak to ne, kámo, ježiš, oni se fakt spovnou. Hej, takovýhle štěstí, ej. Ne, proč? Ne. Okej, dobrý, to je v pohodě. Pojď, blesk. Jo. Tyjo, kámo, tak tohle úplně extrémně. No tak protože jsem shooter, že jo? Shooter proti elektřině jako moc nefunguje. Jo. To zněl sakra z fyziky. Aha. Já vím. Dobré vtípky. To prtele. Pak já ti nemůžu dát blesky k tomu písku. To je správný, kámo. Ty blesky jsou moc OP. Kam vůbec teďka?
Jo, aha. Počkat, co ty to přeletíš? Ne! Ne! No ale já jsem ryb. Ne! Do prdele, málem, kámo, viděl jsi to? Viděl jsi to, jak jsem to dal? Jo, no. Jo, spomnul mě to tady, ale kámo, to je v pohodě. Auč. Oh, hej, proč ty blesky se dělaj? Já nevím, možná já mám, já možná ten můj shooter má fakt jako větší imunitu vůči tomu než třeba ten tvůj. Je to možný, no. Ty zatážky, ty jsou tak prudký, ježišmarja. Ok, dobrý, už to dávám. Herďo, knock, knock, knock. Ne. Knock, knock. Jak se to tak rychle? Jak se utíkat? Herďo, nějaké poslední slova? Nějaké finálové slova před tvojí smrtí? Počkat. Herďo, to bude v pohodě. Ok, to nebude bolet tady tohle. Počkat. Počkat, mám... Můj dron, ty... Počkat, první se jim všechny ty lidi tady, sakra. Tvůj smrt neuvidí nikdo jiný než já. A já jsem se stal snažit, ty abych, ty vole, skvělý, já jsem zaražený do země a ještě... Jo, tě vidím, ty jo tam, ježišmarja, herdě, mě tě líto, a ty jsi dělal úplně to stejný minule, já se zasloužím tuhle výhru, tak jo, herdě, jsi přijde, počkej, na tebe skočím, kamo. Extra kombo za to, podívejte, a teďka, ona totiž minule to nefungovala, protože teďka na tebe krásně šlapu, trochu disrespect, přiznám si to. Tak si rasista šlape po černých. Wow, wow, herdě, really, musel jsi tam víc. OK, to si budu pamatovat, kámo. A nemá péro. Tak to skončil s kámo mě. Fakt jsem mě skončil, ty vole. OK, každopádně tohle od nás bude oficiálně šet, takže díky moc, že se zdíval, jestli se na to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, budeme se to moc vážit, ale ještě díky, že jste vydali do úplného konce. A budeme se na to vidět, že už je videa. Tak zatím, čau!